Minulý rok se po 17 letech v Novém Poddvorově obnovila prastará podlužácká tradice hody. Obyvatelům tohle opravdu chybělo a potvrdila to i jejich hojná účast. Proto se místní mládež s podporou obce rozhodla v tradici pokračovat i letos. Jak u vás probíhají hody? Takže celý hody začaly vlastně dopolední mší svatou u místní kapličky, která mimochodem letos slaví 120. výročí svého postavení. Ve 3 hodiny tady začal průvod a po průvodu, který se přesunul vlastně k obecnímu úřadu, kde jsem předal právo k pořádání hodů, jsme se přesunuli sem na místní parket, kde vlastně hody budou pokračovat zábavou až vlastně do rána. Obnovit hody po 17 letech, to není jen tak. Co myslíte? Bylo to těžké? Těžké to určitě bylo, ale po loňské premiéře vidíte sami dokola, že se celá akce velice podařila a myslím si, že se nám krásnou tradici podařilo obnovit a budu rád, když to budeme nadále pokračovat. Vlastně čím víc lidí se zapojuje a tím víc lidí mi pomáhalo už s přípravou samotných hodů. Loni jsme dělali všechno opravdu na koleně, letos už jsme věděli, co nás čeká, co máme vylepšit, kde jsme nechali nějaké mezery. Letos myslím, že jsme všechno vychytali a bude to 100%. Jo, zpívají sice pěkně, ale to není jejich jediná práce během celých hodů. Ještě před samotným začátkem toho krojování musí hodně stihnout. Tak samozřejmě tady všechno, co tu vidíte, prostě od té zdi až, já nevím, přes máju až po pódium, že mája se musí oškrávat, musí se samozřejmě nazdobit, nejdůležitější je by ho přivést samozřejmě, no. A jak jste se vy sám dostal ke kroji? Vlastně naše rodina, tak už od malá jsme chodili vlastně v krojích, to znamená, že jsme do toho byli tak nějak dovedení a ještě k tomu jsem, nebo stále hrají na trubku, takže ještě přes toho. V Novém Poddvorově ale na trubku nehraje jen hlavní stárek. K tancování jim hraje rovnou celá kapela. Tak jako loni, jsou to kmentoví muzikanti, jsou to poskládaní kluci z konzervatoří a hrají výborně. V loni se nám právě moc líbili a myslím, že to i slyšíme, že hrají opravdu dobře. Jak probíhá vlastně ten slavnostní průvod, který tady je? Jak probíhá? Tak víceméně to záleží na mladé chase, jak si to zorganizuje. To znamená, viděli jste, v průvodu začíná vlastně ta nejmenší odrobina, bych řekla, kde vlastně už tím vlastně vzniká v těch dětech ta tradice, aby bylo pokračování těchto hodů. Takže vytvořili jste nějaký i folklorní soubor přímo pro děti? Ne, folklor to není, to je vlastně, každá maminka si to své děťátko obleče a má z toho určitě velikou radost. Takže vy spoleháte přímo na ty obyvatele, že ty děti dovedou k těm krojům? Ano, já spolehám víceméně opravdu zase na to mládí a byla bych hrozně ráda, aby to pokračovalo dál. Já jsem hrozně potěšená, že tato tradice se opět obnovila, protože velice ráda vzpomínám při této tradici na své mládí, na své dětství. Bylo to tady odjakživa a patří to k tomuto kraji. Jak se vám tady líbí? Jsme tady nadšení, jsme tady domácí, máme i děti v kroji a jsme nadšení, že se to znovu jako obnovilo ty hody. Co je podle vás na tom všem nejlepší?
že se tak sejdeme tady všichni, se známe do okolí a povykládáme si a rodina se sejde pohromadě. No, tak jsem spokojená celkem, už jsem tady 50 roků. Rodačka pochází z Bojanovic, tady předtím to byla moje dcera, ona je z Čejkovic, ale dojíždí sem jak babičce nahody. Jste ráda, že se tato tradice obnovila? Ano, to jsem velice ráda. Velice jsem spokojená. No a zúčastnili se i mladší krojovaní. Jak jsi se dostal ke kroji? Já přesně nevím, ale jednou nás to napadlo, že by se mohli vkrojit, tak jsem šel. A ten kroj ti vlastně ušili doma, nebo ti ho koupili rodiče? Mám půjčený, ale i mám něco domácí. Mně se líbí ty červenice a ta kordulka a ta košile, prostě je to pěkný, děcko. A máš rád hody, chodíš na ně rád? Jo, chodím na ně rád, velmi moc. A budeš i, jak budeš starší, pokračovat v tom, že budeš v kroji, mohl bys být třeba i stárek? To ještě nevím, ale budu o tom přemýšlet. Tak to vidíte. Místní obyvatelé i lidé z okolních vesnic obnovení této tradice oceňují a jsou za to rádi. Myslíme si, že hody budou v Novém Poddvorově ještě nějakou tu dobu pokračovat.